V rámci horkého víkendu si premiérové boje odbyly také hráči ve fotbalové národní lize. My jsme zavítali na nedávnou ligovou půdu do Hradce Králové, který se proti Pardubicím hned v úvodu svého druholigového zápolení přesvědčil, že na cestě mezi elitu zpátky ho nečeká nic jednoduchého. Zklamání ze sestupu je v Hradci definitivně zapomenuto. Místní publikum svůj tým hned na úvod druholigové sezóny přivítalo velkou choreografií. Fanoušci věří v okamžitý postup zpátky mezi elitu. Myslím, že je to velmi reálný, protože Hradec má krásný kádr, který má na to. Postoupí, 3-1 vyhraje dneska. Hned v prvním kole čekala od roky opravdová lahůdka. Po 7 letech východočeské derby s Pardubicemi. Ty hrají fotbalovou národní ligu teprve druhou sezónu. Loni skončili 7. a podobné cíle si dávají i letos. Hradec v létě dost obměnil kádr. Odešel například záložník Haris Harba, který zamířil do Jihlavy. Z Vysočiny naopak přišel 22-letý Tomáš Kučera, který ho má nahradit. Hradecké posílil i zkušený stoper z Mladé Boleslavy Adrian Rolko. Ten se ale na rozpáleném trávníku dlouho neohřál. Vytáhlý zadák zahrál u postraní čáry rukou a už po čtvrt hodině hry a po druhé žluté kartě musel předčasně do sprch. Rolko tak nestihl ani první přestávku na osvěžení, která ve 40-stupňových tropech hru pravidelně přerušovala a kterou si pod lízátky nejvíc užívali hostující fanoušci. Oba týmy mají za sebou povedenou přípravu. Hradec v ní porazil například slovenského mistra Slovan Bratislava. Pardubice zase prvoligovou Slávii. V první půli ale jakoby se jejich forma na sluníčku vypařila. Asi největší fotbalové umění předvedl známý futsalista, pardubický Lukáš Rešetár. Po přestávce už se ale děly velké věci. Do hry přišel útočník Malinský, který domácí hru oživil a po zákroku na něj se pískala penalta. Otevřít skóre měl kapitán Radek Hochmeister, jenže před zraky více než 4000 diváků nedal. Špatně jsem to kopnul, nějak jsem si brnknul kolíkem vozem, chtěl jsem to dát hlavně nahoru, cpal jsem to a kopl jsem to v podstatě nejhůř, jak jsem mohl. Trefil jsem stranu a on Hochy to i špatně kopnul a trefil mě a odrazil se to někam kvápnu, takže dobrý. No. Z gólu se naopak radovali Pardubice. V 54. minutě nečekaně využil početní převahy Martin Hundák 0-1. Jenže radost hostů netrvala dlouho. Domácí trenér Prokopec znovu povedeně vystřídal, když na hřiště poslal Marka Kuliče. Po zákroku na něj se totiž pro Hradec pískala další penalta. Tentokrát se k míči postavil Jan Schissler a v 77. minutě bylo srovnáno 1-1. To ale zdaleka nebylo všechno. Za minutu totiž Kulič vyslal do šance Krajáka a ten ji využil. Domácí favorit tak rázem otočil na 2-1. Jenže střídáním se nenechal zahambit ani pardubický trenér Krejčí. Do hry se dostal Tomáš Kakrda a v 84. minutě srovnal. Hradec Králové tedy na úvod sezóny jen remizoval s Pardubicemi 2-2. Těžko po prvním kole hodnotit, jestli jsme schopni postoupit nebo ne. Já jsem rád, že jsme ukázali morální sílu a ten zápas jsme dokázali dotáhnout aspoň do remízy. Výsledky prvního kola fotbalové národní ligy. Hradec Králové Pardubice 2-2. Dynamo České Budějovice porazil doma Táborsko 2-0. Viktorka Žižkov podlehla doma Třinci 0-2. Varnsdorf Karviné 1-2. Sokolov si poradil se Zlínem 2-0. Ústí nad Labem porazilo 3-0 Loko Vltavín. Frýdek Místek rozdrtil Bohemians Praha 5-1 a Baník Most zvítězil 2-0 nad Grafinem Vlašim.